Takže nazdar lidi, zdraví vás Dominik. U dalšího videa. Dneska jsem si vzal sluchátka, protože když jsem se koukal na kvalitu prvního dílu, tak to moc teda dobře nedopadlo. Ale ještě jsem se koukal a jako 0 shlédnutí. Je to škoda. Snažím se co nejvíc, ale jestli víte, promiňte, teď, abyste se mi nesmáli, je to jako u nejfejka. Když jako mu říkají ty lidi, jako třeba jdi do prdele, smrdí šálek a tohle, tak jako snažíte se o úplný hovno. Tak vám to řeknu. Takhle nikdy ničeho nedosáhnete. Proč teda točím tady ten díl? Jenom abyste mi tak poradili, kde se dělají takový ty, víte, začáteční do videa, když chcete začít video, tak takový ten úvod na začátku, jak by, jak to říct, takový začátek. Prostě bych chtěl takhle všechny poprosit, jestli by to udělali, když tak. Prosím, shledněte první i druhý, dejte prosím odběr like, když tak i dislike, mně to je jedno, hlavně ať vidím, že jsem aspoň se o něco snažil. Je to prostě dobře, nedopadlo. No, dál. Dneska to je další blablabla druhý díl, part 1. Já, jo, super. Nikdo jiný. No, jsem přestělený. Určitě. Nejsem nikdo jiný, škoda. Tak. Další věc, chtěl bych, když tak na Skype si mě přidejte, napiš vám to teď do toho, že bychom taky točili nějaký rozhovory. Další věc. Dejte si mě když tak na Facebook, pište mi komentáře klidně, když se to potřebuje, aby to nikdo neviděl na tom, tak mi to normálně pište jako přes Facebook, jako aby, když se stydíte třeba to, ale já věřím, že se nestydíte, že byste dobrý stoporci, že jo, tak to tam napíšete normálně pod video. Teď budu točit jenom 3 minuty, jako vždycky. Bude to zatím jenom 3 minuty. Kdyby to bylo jako, že v Skype mi budete volat nebo na Facebook a budu to číst, tak to normálně bude třeba 20 minutový už. Pokud mě nebudou rušit a budu sám doma. Co dál? No, další bych chtěl, abyste mi fakt dávali ty odběry a tohle. Já fakt bych to potřeboval, aspoň bych se mohl snažit. Teď pojedu na to 10. ledna, nebo kdy to je, 2014 na ten Kravkon a na ten For Funds, jak to bude. No a už točím asi 3 minuty, to je jedno, ještě jen trošku přesáhnu. Jenom chtěl bych, abyste mi prostě dávali ty lajky, dislajky, klidně i odběry. A čau čau.